Děláš prdel. Co děláš? Chráním tě před deštěm, ať nezmokneš. A proč jsi klaun? To není pravda, to je normální ten obličej. Tak jo lidi, dneska tady máme originální nápad. Uhni, klaune. Budeme špehovat lidi, jo? Fakt originální. Někdo napsal ahoj? Ahoj. Co teďka zdravíš? My jsme agenti. Pardon, okej, nic nenapsal. Prostě, abyste měli představivost, budeme hledat nějaký baráky a lidi, co tam dělají, musíme to prostě zjistit. Až se dostaneme k nějakému baráku, tak takhle vytáhnu svůj dalekohled a přiblížím si to a budeme sledovat. Přesně jako tamhle ty dvě holky. Hej, stíníš mi, já nechci koukat na tebe. Máš dobrou prd. No a takhle budeme špehovat. Oh, my se zasekli. Uhni ty klaune. Uhni, počkej, se zasekli, teď sleduju lidi. Oh, jedu. Oh, tam někdo je. On je nahání voják. Jdem tam. Máš pěkný oči, počkej, dělej, jdem tam, beru motorku a jedem. Můžu na tebe? Jo, jedem. No na mě ne, za mě. Jedeš za pomalu, sakra. Oh, tady má velkou káru. Vidíš, to je on, ten voják. Nebo... To je nějaký ruský voják. Jsem rád, že máme stylově ten deštník prostě. Proč mám klauna sakra za zády? Proč sakra vytáhl pohřebácký auto? On tady dal bombu! Kam ujet, proč nebo nás ještě terorizuje? Jezdí, kam jdem špehovat, ale mohlo by začít být sluníčko konečně. Sakra. Je to, jak jsem moje prosby vyslyšeny. Ale jsme někde na statku. To není naše motorka, je někomu ukrad. To nevadí, jenom jsme agenti, víš co, to si můžeme půjčovat. To bylo ukradený čistě prostě. To se nikdo nedozví, ježiši. Počkej, my musíme být tajný teďka, pojď tady. Jo. Najdi si nějaký svůj place, já budu tady. A teďka jdem sledovat, co dělaj. Je tam ten voják. Někdo ukradl. Co? Ty debile! Já špehuju. A ty jsi přišel s lehátkem. Počkej, já jsem si chtěl udělat pohodlý, počkej, nedobrý, jdem špehovat. Chápeš, že jsi mě teďka odhodil úplně? Ty ležíš na zemi tady. Totálně jsi mě pokazil, prostě máš špehování. No, kámo, to je nějaký týpek asi z toho, z bílýho domu. Počkej. Někdo tam přijíždí, někdo nový tam jede k ním. Ticho. Nějaká holka, čučuču, mě to sebe dít. Ona ho ukradla! Jo, ona nabrala prostě, a teď jede, ne. On má dračí křídla z ničeho nic. Pustý. To je nějaký drak divnej. A ona je nějaká podezřelá. Ona jde podle mě ožrala. Já si myslím, kámo, ne, ona jde k nám přímo, a vidím přímo do obliče. To si děláš nás. Sakra, vedle mě. Rozradila. Počkej, vezme mi auto, jedem, dělej, nasedni. Já nemůžu jet? Jeď. Ty jeď. No nemůžu, já jsem vzadu, zahrajeme všichni, nejsme moc agenti. Tak vole. Hele, víš co, musíme se jim ztratit, beru tady lehátko. Pomalu, opatrně, špehovat. Počkej. Tady nikdo není sakra na policijní stanici. Ježiši, co ti zapadlo zase knedlík do krku. Tam jsi skáče, ona leží. Sakra, zachraní kam, počkej, já vím jak zachrání. Ty jsi přejel! Nepřejel, počkej, nosítka, rychle, naloží, do, tak jedem. No a pojď, do auta si pojď sednou. No a jedem. Já si by tam vážně naložil. Ty jsi jídal do pohřebního auta. Však ona je v té rakvi, ona tam leží. Ale není sakra mrtvá, vedle mě se ti pasažérka. On nám ukradl auto. Můžeme říct, proč jsi vzal právě žlový kolo? No pojď. Ale chápeš to, že tam nejsou dvě sedátka? To nevadí, pojď na štangli. Já to nemůžu, já si vezmu tady svoje. Tak jo, tak jedem. A můžeš mi vysvětlit jednu věc, od kdy agenti jezdí na skateu a na okrém tom kole. Mám, pojď, tady nás možná neuvidí. Počkej, jak se sleze? Ečko. Hele, Brookhaven Homies. Teda Homes. Tamhle je holka. Dvě tam jsou. Na schodech. Oni o nás neví o nás vůbec. Ona má pyžamo žlutý. Je, yes, asi do zrovna spát, víš co. Ale má sluchátka to nahoře. Nahoře, dvě, ona tam má nějaký děcko lítací. No je na kompu asi. Jim zmizel barák. Jim zmizel barák, sakra. Jak to projel na koloběžce? Počkej, musíme ještě špehovat, to je týpek. Ona má koloběžku, on nějaký běží střed? Než nebyl. To je jak je u nás. Musí být na jiný server, tady to nefaká. Kde jsi, teďka už vážně? Na spavnu kam, u policijní stanice, je tady otáhlá služba. Řekl, že už vážně a ty přijdeš clown v golfovém tylfáru. Čak, já to beru vážně. Mhm. A ty jsi na růžovým kole zase. Dobře, tak já ho opustím. Teď už to budu brát seriózně. Pohle, nebo tě zatkne, dělej, zdrej. Do pytle. Co tak vypadáš, fuj. On to střílí, dělej, nasadni mi na štangli. Já nemůžu, však to nevím. Tak si vytáhni svoje kolo růžový a pojď. Jak vypadám, sakra. Já budu tě hnusnej.
Jede po nás. My jsme agenti FBI, vypadá. Jo, vole, ona se zatknul, si myslí docela týpek, ne? Sakra, musíme nějakou rychle žikáru si sebrat. Ne, on mi naboří. To je Spider-Man tady. Já bych řekl do tebe. To je Petr. To je superhero Petr. Ono rečílí na trávě, víš co? Kam tady nemá barák zase? Ježišmarja. My si ho tady můžeme možná tak postavit, ale policajt hlavně tady najíždí do tebe. Kokos, to letadlo tady. Může ty policajt toho nechat, nebo jsme jako jediná zábava tady pro něho. Já nevím, on si myslí asi totálně, že je totální prostě policajt, co musí chytat lidi. Kobra 11 asi, že jo, Simirger Khan. Hele, to je nějaký šprt? Aha, to je ten Petr. Petr, co všechny jú. Má nějaký má peníze. To je fakt, to je prostě Spider-Man, že Peter Parker a teďka je prostě v civilu. Já mu zavolám. Halo. Pojď, jedem. Okej, počkej, ty jedeš, já si vezmu tady druhý kolo. Musíme tajně, musíme někam dozadu, jsou tady dva baráky. Teďka tady projedem, že jo, úplně jakože opatrně, nikdo nás nevidí, že jo. Jo, prostě dva, jak se těšil na růžovým kole tady jedu. Tam se něco děje, to není sranda. Víš jistě? Jo. Počkej. On tam je týpek s holkou a něco se tam děje. Slézám z kola. Počkej. Už se smělo. Oh, vidím to. Oh, kámo, on je nahatý. Jo, on nemá tričko, víš co, on má jenom možná kaloty. Ale kámo, to není dobrý. No je to, no je špatně vidět, víš co, on ne, stojí jenom. Ne, já to ani nechci radši vidět, on je fakt nahej. No já nevím právě, co se tam jakoby odehrává pod ní, víš no, co. No tam je i holka, že jo. Třeba zaujímat lepší pozici, víš co, já se vkladu do toho baráku naproti. Kam neříkej mi, že tam děcka právě praktikujou to, co si myslím. Taky doufám, že tam nepraktikujou. Já si myslím, že prostě masíruje jenom tu holku, co tam je. Hned ti to řeknu. Kradl jsem se do baráku. Že jí masíruje na zádech. Nechoď do baráku! Do prdele, tak to jsem nemusel vidět. Co tam je? Kámo, musíš tady jít, to ti nemůžu ani popsat. Ale ty jsi šel k ním do baráku. Ne, k ním ne. A co je kde? No, co oni tam dělají? Jsi vyzel barák. Týpek na ní reálně stál, ona tam ležela s roztáhnutýma nohama a týpek na ní stál. To si děláš srandu, a on je teďka on... po nás. Fuj. Fuj náš, ty vole, teďka upocenej. ona to podle mě odpojila, že ona se ho bála totiž. Jo, tady nedělo ničeho to, že jo. Takže to bych si říct, že tohle co dělají děcka ve volném čase v Brooklynu. To je prostě náhač upocenej, žlutej, ty vole. jak se oblík. Tak to si děláš kozy! Extrém! Jak tam byl nahatej, a co si myslíš teďka s tou zbraní jako? Jseš přistížen přičinu, brácho, volám policii. Halo, policie, viděli jsme znásilnění. My jsme reálně odhalili týpka, co tady dělá prostě po večerech. Jo, brácho, že to by volám policii České republiky, na policii v Rugevnu. No ne, jasně, upřímá do přátel, vůbec, decline. To co tady provedl, co, no co, já mu napíšu, dej budu čet. Jdeš sedět. Takže on jde sedět, jo. Nerody Derko, kámo, on teďka až uvidí, že je ve videu, že jsme ho odhalili. Tak ten kámo se bude stydět. Všichni to uvidí prostě, co tam dělal týpek. Ale mě vadí, že jsi to stihl a já jsem to nestihl. Je škoda no, že to, pak jsem viděl, že na ní prostě stál, jenom měl trenky, že jo, a stál na ní a ona tam ležela nahatá. No prostě ona se odpojila, že jo, a ten barák zmizel. To si děláš kozy. Normálně na spavnu mají totální party. Počkej, tak na co si posvítím. Totální kalba, víš co, týpci tam jsme extrémně drsají. Tamhle nějaká holka úplně smutná brečí, protože oni se ani na ní, asi na ní vykašlali, že jo, tancou spolu. No, jakoby vůbec se s ní nebaví, víš co, ona, Ona brečí a spadla dolů, ona se zabila! Já jdu pomoct, počkej, posvítím se na ní. Sakra, všechno je nějaký Lilliput malej. No zachrání. Žiješ holka, vstávej se sakra, ti podám pomocnou ruku, zvedej se. Počkej. Já jsem poslal, jo už jí mám, Raidere. Tak to si děláš kozy, ty jsi sebral mrtvý tělo. Není mrtvá, počkej, tady položím na stůl. Tak? My jsme agi... Ty jsi hodil někam pryč. Tak já jsem hodil na zem. No hlavně ložnici bych prozkoumal, jestli se tam nedějou nějaký brikulose. Jo, jako jestli jako... Můj týpek. Počkej, takže vezmu si dalekohle. Někdo tam je. Oh, kámo, na nás kouká sakra. Dalekohledem, on si nás všiml. Počkej, co, on na nás kouká, to je FBI? To si děláš srandu, že my na něj koukáme a on na nás kouká taky. A on má prostě tričku FBI. Jo, a vestu. A to je týpek na motorce. On běží dolů asi. Pozor, vidím lidi, pojď nahoru musíš. Jsem tady, no, jsi. Tamhle. To je krásný spot na zpěhování. Oni zmizeli. Jo, najednou jsou pryč. Dole. No to je okřídlenec. No jo, ale to nic neznamená.
Já jsem viděl nahoře, oni šli pryč. Oni se musí vrátit domů, třeba šel nakoupit. Počkáme prostě tady. Tady chci vidět, co se tam děje v tomhle baráku. Počkám tady za stromem, tady nás neuvidí. Kolik. Oh, ona tam jde s klukem do baráku jo. Možná. Ne, on vstoupil do auta. A jde pryč. A ona šla dovnitř. A ne, on parkuje si do garáže. Jo, a jo, sakra. On ji přivezl z nějakého klubu asi. Už. Jo, je předtím. On jde zaparkovat. Myslíš, že nás vidí? Hele, ne, popravdě, jako já se radši trochu víc zakempem. Ona má nějaký kravý oblek na sobě. A pusu trochu jako do očka protáhlou. On tam já už zaparkoval. Jo, už zaparkoval a šel za ní. Oh, oni se zavřeli. Jo, sakra, já jsem takový nervózní z toho, co se bude dít. Myslíš, že nahoře má postel? Jo, vidíme přímo do té ložnice, jestli kam půjdou do ložnice, tak víme, co jdou dělat. To si děláš kozy, ty vole. Jako jestli reálně půjdou do... ne, třeba teďka šel asi na večer. Ne, nevěřím tomu, kámo, že půjdou do ložnice. Kdo by to dělal v Robloxu? Právě, tady v Robloxu to není ono, že jo. Myslíš, že se to jako reálně děcka také zkouší? Ale z toho nemá žádný požitek, nic, že jo. Ale jako to je jedno, že ty v debile, vole, ještě bys to měli požitek. Sakra, další holka s kloboučkem. To je fakt normálně totální boháč. Co zbalil holku, prostě v kravém obleku. A další jo. Dva, a jdou čtyřku! Ne, oni nechali venku týpka. Nenechali! Nebo tak co no. To je, oni se mění? Ježiši, to nějaké rychlovky, ne? Nebo týpek prostě mu ukradl holku. Já se píš, on se to lívnul. On se odpojil, nasral se, že mu ukradl prostě holku. Jo, že mu ji štípnul. Jo, oni, ona se tam opřela, oni koukají spolu na televizi. Jo a jo. A ona někomu volá, napíše kámošce. Jo. Prostě píše, tak se vykám u něj, víš co? A jdem čumět na nějaký Netflix seriál. Za chvilku se ti ozvu, jak to dopadlo. A to je hnusný, víš co, chudák týpek, ten kouká na film a ona na mobilu, ty vole. Jako sorry, já vidím jenom jeho tělo bez hlavy. A tvojí prdel jsem viděl. No, tak to je konec dnešní story.